V Sokolovně na pražském Žižkově se od 18. do 20. dubna konalo 39. mistrovství republiky v karambolovém kulečníku v disciplíně trojband. Domácí šampionát se sem vrátil po 7 letech. Je to turnaj, který se koná pod hlavičkou Českomoravského biliárového svazu a účastní se ho 16 nejlepších hráčů aktuální sezóny. Kvalifikace probíhá z extraligy družstev 4členných týmů a taky na základě Grand Prix turnajů. A vlastně ty hráči celou sezónu bojují o to, aby se sem nominovali a ta nejlepší 16 tady má tu čest hrát. Trojband je nejtěžší karambolová disciplína a zajímavá je i z diváckého hlediska. Zároveň je světově nejrozšířenější. Má své mistrovství světa i Evropy a také světový pohár. Obecně karambolový kulečník, stůl bez děr, je potřeba zahrát platný bod tím, že hráč trefí zbývající 2 koule, ale trojband je nejnáročnější disciplína z toho důvodu, že před dosažením karambolu musí trefit ještě minimálně další 3 mantinely. Cílem je dosáhnout 40 bodů s tím, že dokud hráč boduje, je na řadě. Teprve když si bod nepřipíše, aktéři se u velkého stolu vystřídají. Přes skupinovou fázi a play-off se do finále probojoval obhájce titulu Radek Novák. Domácí hráč v semifinále zaznamenal nejlepší výkon turnaje. Zahrál ho na 21 náběhů. Vyzývatelem mu byl Martin Boháč z AKK Brno. Tito finalisté se velmi dobře znají, hrají spolu v týmu v extralize trojbandu. Boháč totiž na Žižkově hostuje. Velká výhoda v soubojích jednotlivců to ale není. Tady v tom vlastně není kulečník žádný kontaktní sport, takže tady extra, kdo tam proti mě stojí, jako nevnímám. Oba finalisté s kulečníkem začali až zhruba v 18 letech. Byl to rok, když jsem měl maturovat a nechtěl jsem mě učit, takže jsem hledal jakýkoliv způsob, co bych jako dělal, co mě bavilo. Ale pak jsem zjistil, že ten kulečník je dobrý na trénink pozornosti a doporučuji to hlavně malým dětskám, pokud mají problémy ve škole se soustředěním. Přestože Radek Novák podával v průběhu turnaje výborný výkon, rozhodující hra mu nevyšla a s Boháčem prohrál 26-40. Asi mi došla energie, protože na začátku ještě prvních třeba třetinu nebo tak nějak jsem se dovedl soustředit, trefoval jsem, všechno v pohodě, pak mi ta energie došla. Pár takových snadnějších strků jsem zkazil. Martin Boháč tak získal svůj 8. titul mistra republiky v této disciplíně. Mám z toho obrovskou radost, hlavně proto, že jsem to nečekal, protože poslední 14 dní jsem byl nemocný a nemohl jsem se tomu pořádně věnovat. A celý turnaj jsem v podstatě trpěl a jediný dobrý zápas bylo to finále. Oba finalisté budou Česko reprezentovat na evropském šampionátu. Martin Boháč díky triumfu na mistrovství republiky i na šampionátu světovém.